Dámy a pánové, vítejte zpátky u hry Sekiro Shadows Die Twice. Máme tady šestou epizodu, pokud se teda samozřejmě nepletu, protože teďko tady letíme skrze tady tu hru jak namydlený blesk. A taky budu potřeba blokovat jako namydlený blesk, protože jinak nemáme šanci vůbec tohle dokončit. Dneska si tady dáme menší výstup na tuhletu gigantickou sračku, a takže epizoda by měla končit na vrchu téhle věže. Ale pravděpodobně nebude končit na vrchu téhle věže, protože se tam nedostanu a místo toho budu akorát brečet někde tak ve druhém, třetím patře. Nicméně, ještě je tady jedna věc, kterou chci vyřešit. Tady s tím směrem, že jsme tady zapomněli na jednoho pána na holení. Tadyhle máme totiž rozhovor. OK, takže víme, že je tady někde obrovský bastard, který má na sobě těžkou zbroj, která se mu ale moc nelíbí, a nemůžeme ho sice probodnout čepelí, ale když přijde souboj, tak by nemělo být těžký mu tu zbroj nějakým způsobem prostě rozsekat. Gatehouse klíč, OK. Takže klíč do samurajského domu, který je, tady se nachází tady v Ashina Reservoir, nedaleko od studny, ve který byl Wolf držen. Zde Gyobu démon je bráněn Ashina samurajem. What? Teba, vůbec nevím, o kterým gatehouse teďko mluví. Kurva, teď vůbec nevím, o kterým gatehouse mluví. Momentíček, tamhle, že by to bylo? To je blbost, tam jsme už zabili toho frajera. Tamhle je ta studna, kde já jsem teda byl. Ta je ta brána, to určitě nemůže být. Píčo, nemáte. No, uvidíme, to zjistíme. Možná tadyhle, tamhle to možná půjde projít. Tadyhle máme fatfucka, který má zvon na zádech, protože hej, hráli jsme Dark Souls 2, kdy byl Vel'Staht předtím, před králem Vendrickem. A ten taky používal zvon jako zbraň, takže to není 100% poprvý. A určitě to nebude naposled ve From Software hře. Kurva. No já musím rychle sesekat ty vlky. Nebo psy, nebo všechny tyhle čtyřnohý svině musí chcípnout. Pojď. Ne. Ještě toho posledního. Někde tady, a tady je miláček. Pojď sem, pojď. Dělej. Ty víš, že to zvládneš na mě skočit? Hodnej fído. Tak. A tadyhle toho kreténa, já s ním nehodlám bojovat fair. Já jsem shinobi. Musím být vychcaná svině. Takže se trošku stáhneme. Hodíme se zpátky nahoru a budeme doufat, že on se vrátí ke svýmu biznisu a bude nás ignorovat. Tak. Ne. Díváš se špatným směrem, brácho. Otoč se. Přece nechceš čumět na mě. Tak, rozhlídni se. Zjistíš, že tam nikde nejsem. No, čas na otočku. Zády ke mně. Dělej. Nebudu tě prosit. To je hodnej kluk. Tak, a tohle je moje perfektní Kurva drát. No, tak to je dobrý, no. Já nejdu do toho zvonu. Já fakt nejdu do zvonu. To je svině. Kurva, to jsou takový rány. Jdeš do prdele s tím zvonem. Vyser se na to. Tohle je moveset normálně. Moveset roku. A zase. Mu nemůžu dát žádný posture damage. Mu to ubírá strašně málo, on má totiž armor na sobě. Ta svině vyjebaná. A tohle není ten, o kterým mluví. Teda myslím. Do prdele, tohle přece nemá smysl. Takhle se tady budeme řezat strašně dlouho, hochu. Kurva, který idiot. Tyjo blbečka napadlo. Budu dát zvon. A ještě k tomu ten armor. To je jenom takový bonus ještě. Tak, znova ten samý trik. Jasný, on zjistí, že hele, je za bránou. Co je za zdí, to už není náš problém. To je něco, co praktikuje, teda chtěl by praktikovat samozřejmě i Donald Trump. Takže tadyhle ten tlouštík rozhodně není jediný, kdo jede tadyhle tu techniku. Otoč se, ať na tebe můžu skočit z vrchu. Kurva. Tak, pojď. Nice. Dobrá práce. Tak, scrap magnetite a
Žádnej prayer bead? Jako vážně? No on tohle to nebyl miniboss, ok, beru, ale stejně, černý prach střelnej. Mhm, a tadyhle máme cestu kam. Jasný, peníze, to nikdy neodmítnu. Teda pokud to samozřejmě není EA, který mi klepe na dveře, jestli náhodou nechci udělat placený promo na nějaký nový Battlefront. Nope. Takový špinavý peníze se neberou. To není cesta Shinobiho, takovýhle způsoby tady prostě neschvalujeme. Tak, tohle máme na farmiho dost, Uncinate máme jenom na 13% a máme prostě nakažený lidi tím Dragonrotem, ale to se vyřeší. Najdeme způsob. Správnej Shinobi najde způsob, jak vyléčit tyhle lidi. Ty peníze by bylo docela dobrý utrácet, koupit ty Spirit Emblemy, protože když nám to prostě nepůjde a budeme chcípat, tak by bylo dobrý mít nějaký v zásobě. Tak jo, pardon za střih, dámy a pánové. A můžeme pokračovat. Ale je další obchodník ještě a já jsem zrovna utratil všechny svoje prachy, takže mám jediný dvě mince. Kurva. Gokuyo. Ikaga kane? Konna tokoro ni mo. Shisha ga aru tokoro. Mata kuyoshu ari. Kegare to te. Ware ra bakari wa misute mai. Sa. Tak jo, brácho, tak já se podívám, co tady máš. Hele, další dračí slza, skvělý. A prayer beat má za 1400, ale to bude ten finální, aby jsme mohli mít teda to. A plus je tady ještě i další část té masky draka, která já nevím vůbec na co sakra je. Tak, moment, brácho. Já mám nějaký peníze u sebe. No jasný, tady máme Bulging Coin Purse. Jo, tisícovka, takhle hezký staštičky, hehehe. Evo, no cinkaj tady peňáze. Tak, 500. To by mělo stačit. Takže dále, vezmu si jeden prayer beat, díky brácho. OK. Teďko můžeme znova vylepšit životy a samozřejmě svůj cenej, drahocenej, milovaný, všemi opivovaný posture. Tak, třetí náhrdelník. To už jsou dobrý životky, to už bychom mohli tu věž dát. Chtěl by to teda zvýšit hlavně damage u té katany, jenže na to musíme samozřejmě setnout nějakýho bose a těch bosů tady není tolik jako třeba v klasických Souls hrách, ale když už tady nějaký boss je, tak to kurva stojí za to. Opuštěný dungeon. A je, lepráci tady. Ne, pane, já nemám drobný! To je humus tohlesto. Ty vole, takovýho francouzáka, ty prasáku. Dej mi nějaký životy zpátky. Díky hochu. Problém s těma hnusnýma zmrdama je, že když jim jednou ukážete jejich místo, tak jim to nestačí a přijdou znova. Takže musíte bodnout ještě jednou. A teď konečně máte klid. Ale probodávat frajera dvakrát, to není cool. Pacifying agent, medicína, která uklidňuje nervy, to snižuje teror, což je v téhle hře něco jako curse. Jakmile se vám nabuduje, prostě jakmile vám nalítne curse na stovku, tak dostanete insta kill. A to není dobrý. To vůbec není dobrý. Kurva, já tady nebudu probodávat každýho tadyhle z toho píčuse, já si tady vezmu prostě lutíček. Co to bylo? Jaká otočka? Sejmu tady nějaký cvrčky. A vezmu další loot. Olej. To je celkem jasný, to funguje úplně jako vždycky. Bite down je zajímavá medicína. Co to tady je? Nápis. Ukáž. Já si nepřečtu, co se tady píše, protože tenhle idiot mi furt chce vzít moje drobný. Ukáž. Crumbling Offering Tower. Zde leží vazalové Ashina klanu. Popravení po velký spouře. Oho. No. Ale ne. Fialová magie, to je právě ten teror. S touhle sračkou si nechceme zahrávat, fakt ne. To se nevyplatí. Ta balónek duší. Ne. Na to mrdám. Nope. Mizím odsuď, tadyhle to nestojí za to. Chceme zpátky. Říkal jsem, že jdeme nahoru na ten hrad a to mám taky v plánu. Nebudu si tady zahrávat s magickýma bastardama, který mě sežerou.
který mi vysajou moji duši, prdelí ideálně. Nope. Místo toho jdeme skákat po střechách, stejně je to krásný prostředí. Spoustu parkouru. Máme pojištění na parkour, není se čeho bát. Tak, jo, jasně. Tomto je klasický jenemák, i když je tak těžký s tím zvonem. Doslova, jakože jak obtížnostně, tak hmotnostně. No, tyhle ty už jsme tady slyšeli, tamhle vlevo jsme byli. Jdeme zpátky za bábou. Babi! Tak, OK. A čas se nějakým způsobem teda vydrápat nahoru. Vezmeme to tudy má, protože hlavní brána je samozřejmě zavřená. Ještě aby nebyla. Podíváme se, co tu mají takhle okolo. To se nepovedlo. Kurva, tak to byl fuck up. Kurva, tohle je fuck up. Moc frajerů, moc frajerů. Ještě samozřejmě ty kopí asi. Hoši, vážně. Do píče. Na tohle se tady člověk může vysrat. Tak. Kdyby naběhnuli teďko jeden po druhým. No, to asi nepůjde, ale Mikiri counter funguje nice. To je ono. Ještě štěstí, že jsem trénoval ty bloky. Ono přece jenom jako mít na tadyhle z té hře 25 hodin, 2 dny, 3 dny po vydání. To je docela dobrý. To se potom hnedka projeví, je to vidět. Je to vidět? Já nevím, to musíte posoudit sami. Když tak mi napište, že jsem slabý kokot. Tam je ještě i ten frajer s mini kloboučkem. Ty jsou všichni tady teď momentálně přijdou na tuhle party. I když jsem nikoho nezval. Ho. Ten byl skvělej. Tak. Vyliš si. Vle, já normálně dám dřív, já dřív ukradnu posčer frajerovi, na kterýho ani nejsem zaměřený, než tomu, na koho jsem zaměřený. Já vás vyřežu do posledního dementa. Hříbečkář po mně furt bude házet ty svoje shurikeny. No, pojď už. Do píči, to je ono. Tak. Hej, oni mají takovou malou čepel, že to je blbě vidět přes ten jejich klobouk. Oni to mají jak krytí normálně. Nebo doslova, oni tím blokujou tím kloboukem, ale schovávají si tam i tu zbraň. Takže vy pak nepoznáte. Jebu na tebe. Občas prostě musíte metrovýmu Asiatovi rozbít klobouk svojí sekerou, kterou máte uloženou v umělý ruce, abyste ho následně probodnuli a vzali si kus jeho životu. Prostě, hele jo, všichni Japonci vědějí, že tyhle ty situace se stávají. Když musíš, tak musíš, není co řešit. OK, už držím hubu. Pan Větrník tady. Tyhle ty kurvy si tady libujou právě na střechách, takže jsme jim vlezli na jejich doménu. Ale já tady musím bejt, hoši. Já tady tak trošku jako mám progres, víte? Najebu, to je rychlejší. Dělej, pojď. Jasně. Hoď to do vzduchu, ať mě to tady trefí. Stejně nemáš šanci. Kurva. Ještě. Najebu! Tak. To zatím docela jde. A ty střechy jsou strašně pěkné. Oni si dělají cestičku nebo signalizují si cestičku pomocí tady z těch kouřových signálů. Já jsem tu ještě něco minul. Ale jenom nevím, kde to je. Ale něco jsem tu minul. Ne, to je ta hlavní. Tadyhle to je. Tadyhle jsem to pozapomněl. Tady je spoustu schovaných věcí, opravdu prozkoumávat lokace je klíčový. Tady tě mám. No, kono shiro no samurai ja nai mitai da na. Shinobi. Sore mo kanari no tedare da. Oh. Yappari ka. Tomo are tasukatta yo. Chito heta koi chimatte na. Samurai domo ni shitsukoku owarete maitte tan da ga. 旦那がみんな黙らせてくれた。これはその礼さ。Nightjar Beacon Memo. Jo, to je ono. Takže fialový kouřový signály jsou tady na střechách až i na castlu. To tady vlastně navádí ty Nightjary, což jsou ty bastardi. Ore no kuibuchi wa joho da kara na. Aha. Ainiku to
Okay, nedělá biznis na nebezpečných místech. Traduje informace, ale nedělá biznis tady na nebezpečných místech, takže se s ním budeme muset setkat ještě někde jinde. Není problém, brácho, já tady stejně teďko mám trošičku naspěch. Musím doručit tuhle tu pizzu, já si připadám jak Peter Parker opravdu teďko. Pizza time! Ještě furt jsem neprominul mimochodem tomu Marvel Spider-Manovi na PS4, že tam není pizza time. To je prostě, to je hřích a nemělo by se to opakovat. Tak, to už jsme kurva pěkně vysoko. Ale musíme pokračovat. Peletka. Tady je debílek, no jasně, že je tady debílek. Ty vole, kdo do mě ještě kurva? On je tam totiž jeden na druhý střeše. Oni to po mně budou ha. To je taková sračka, tyhle animáci. Pojď normálně na souboj, 1v1 a neser mě. Dobrý. Já se na to můžu vysrat. On prostě bude skákat okolo té vyjebané střechy, jak v opice. Kundo, nehrab na to a pod... Já se na to vyjebu s těma jejich bumerangama. Kurva, můžeš přestat? Tohle je takový bullshit, já tohle nemáka nenávidím. Do píči! Jak mě to může trefit na takovou dálku? To je fakt stupidně kretensky udělaný enemák. Já jdu nejdřív pro tohle, nebo já fakt nevím, co mám dělat. Mí tady jsou další dva, no mě jebne, mě normálně vomejou. To je píčovina. A tady přistane ještě třetí, no já... Tohle je jak posrání. Kde je? Kam zmizel ten jeden? Co tady ještě byl? Hej, ale schválně, jestli vychladne, jo? Schválně. Počkáme, jestli vychladne. Nevypadá to, že bych chtěl vychladnout. Dám to. Pojď sem. Dělej. Ale tady je ten druhý ještě, to je to, co mi pěkně se... No, dobrý counter. Najebno. Pojď. Ty vole, ale už ho ujeb! Já se z toho poseru z téhle videohry. To bylo hodně těsný s těma životama, stejně teďko chcípnu, ale co už? Běž. Prosím, pane hochu, prosím. Rychle, musíme utíct. Ty vole. Do prdele. No tak. Jasně. Dobrý, mám ještě jeden rezurek. Já jsem se savenul tím, že jsem toho jednoho zabil. Do okna. Pojď. Jsme v pohodě. Skurvy syn. Já tuhle hru nenávidím, ale zároveň miluju. Což je prakticky takovej můj hate, love, vztah s úplně každou soulovkou. Kromě Dark Souls 2, tu čistě nenávidím. A výborně, gourdovo semínko, takže máme 5 lahví. Jen teda, co samozřejmě... Tadyhle tu tam odevzdáme. Kurva, jsem ho mohl vzít z vrchu eliminací normálně. On právě se odpálil. On se seriózně odpálil. Sorry, já myslel, že jsme v Japonsku. Jako jsme daleko na východě, já myslel, že... No to je jedno. Ten vtip mi nevyšel. Což je možná dobře, protože jinak bych taky dost možná mohl dostat demonetize. Já si nejdřív udělám to, já jí to donesu, ať máme 5 lahviček, protože lepší to udělá hned, než až potom, co přijdou další trable. Jasný, já jsem taky rád, že jsem přišel. Tak, tady healing gourd. Goodbye. 5 léčení. Nice. Skill point máme jenom jeden. Budeme potřebovat nějaký další skilly potom. Opravdu to je něco, co spousta lidí podceňuje a to je škoda, protože... Kurva. Moment, tak jsem idiot. Jo, tady to je. Ono to je tam ještě pod tím, totiž je ten underground, ono se to počítá do té samé lokace. To je důvod. Proč mě to tady máte? No, můžeme teď jít nahoru. Ještě vejš v téhle věži, v tomhle hradu, anebo samozřejmě můžeme jít dolů, že jo? Tak počkat, tady sejmeme tadyhle toho buchače, tak aby opáš se odpálit. Tej kokot.
normálně tohle je kamika. Co to bylo? Aha, jasný, ty tady prostě jen tak přistaneš a ještě máš ohnivou zbraň, cool. To je nějaký lídr jejich, to vypadá, protože má trochu jinčí hadry a ten ohnivý bumerang taky přidává na respektu. Ale to je jedno, chcípne jako všichni ostatní. Co pak to tady máme? Vem ho! Dobrý, stihl jsem to. Tak pojď. Teď už nejste tak krutý, co? Když bojujete 1v1 a nemáte tady dalšího dementa, co by po mě házel čep. Já nic neříkám. Já vůbec už nic neříkám v téhle vyjebané hře. Tady je spousta lizardů, jeden si lítnul. Ale máte tu nějaký loot, nebo? Ne, tohle to je prostě jenom děura, kde dostanu poison za to, že jsem sem spadnul. Chápu, chápu. Udělal jsem chybu a jsem potrestaný. Kam mám jako sakra skočit odsud? Jak se odsud dostanu? A, tadyhle, dobrý. Nazdar holky, chyběl jsem vám. Ježiš, on je tu ještě jeden ten černý. To nezní tak dobře, jak jsem chtěl. Já nemám problém s tím, že by byl černý, já mám problém s tím, že hoří. Tak. Tohle to jsou fakt normálně pravý Naruto by... Další? Hoši, fakt už se na to vyserte. Dobře, jsem ho setnul ve vzduchu. Cool. Ne, že by mi to pomohlo. Pojď nahoru, pojď. Tak je hodnej kluk. Tady si to už vyříkáme, že jo? Hleda hovno, kamaráde. Tak. No, my jdeme ještě vejš, už jsme skoro úplně nahoře, ale já nechci úplně skoro nahoru, já nejdřív chci projít ten vnitřek, protože my jsme jinak přišli o dost věcí, který tady jsou, že jo? Tak, ok. Hele, venku jsme to pořešili, viděli jsme to tam všechno, je to tam moc hezký, jo, super, nikdy už se nechci vrátit, mrdat na to, ale co mají tady pěknýho? A je, další mamrdy. Tentokrát debílky s velkou hlavou a ještě větší katanou. On vypadá stejně jako ten, co mi pomáhal s tím ožralým bossem. A obnovujou si posture, to je hezký. To je pěkný vědět, že nejsem jediný, kdo tohle umí. Zajeb ho už, no tak. Kurva, pojď. Mám tě. Tyhle ty jsou ostrý docela, tak je za ně 80 expu. Co pak tu schováváte? Využijeme stealth na následující asi tak 3 sekundy. Tohle nepůjde odevřít, to ani nemá smysl zkoušet. Vždycky to musí být zavřený, ty dobrý cesty. Sorry, babi. Ale se svíčkou se po večerce nechodí. Kdyby to všechno mohlo lehnout popelem, však to je úplnej domeček ze sirek. Pěkný výhled, že jo? Tak, výhled, pro který bych doslova umřel. Ještě. O! Do prdele. Dobrý, jeden to přežil, ale to je v pohodě, jednoho zvládnu. Ne, díky. Já nevím, jestli mu jde dupnout na tu katanu, mělo být. To prdele. Kurva! Prosím, pane hochu. Sekiro, zdrej. Jeden heal, druhý heal. Ok, můžeme pokračovat. Zkus mě probodnout. Mě by zajímalo, jestli tě na to můžu dupnout. Jenom čistě jako z vyzvědavosti bych to chtěl vidět. OK. Dobrý odraz, aspoň. To je svině. Tyhle frajeři, to je fakt jako pořádný souboj na katany. Tohle není žádný For Honor, tohle je to. Je pěkně masitej souboj. Ty vole, perfektní deflekt neblokovatelného útoku. Ako sugar. Ta stěna je moc pěkná na to, aby to nebyl secret.
Jo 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 jo, pokladnice pro mě. Ho ho yeah. Gimme gimme. Další prayer beat, super. Tak, to máme další tři potřebujeme, aby jsme si ještě zvětšili životy. Jako možná si říkáte, hele jo, možná těch životů budeš mít krapelítek moc, ne? To už jako je docela, to už je docela solidní health bar. Nope, vůbec nemáte tušení. Svěřte tomu, že potřebujete všechny attack power a všechny životy, které poberete v téhle hře, protože to, že se vám zvětší životy, vůbec neznamená, že by vás potom bossové přestali dávat na dva údery dobrý. To ani omylem. A kurva. Moment, nejdřív babču. Já nevím, co přesně dělá, ale určitě zase tady dělá nějaký pochybný záležitosti v rohu takhle. A to nikdy nemůžu riskovat. Ty vole, tyhle je nemáci. Já jsem kokot, ryb. No, tak to jako 100% ryb. Moment, jeden druhej. Do prdele, já jsem to zase někam vlezl, že? Co je tady? Průchod dál, dobrý. Tři tyhle ty dementi naraz. Moje šance na přežití? Nulový. Jo, tohle je v píči, já jim ani neseberu post čertou sekerou pořádně. Tohle je prostě pěkně v prdeli. No nic. Schody jsou jejich nepřítel. Ha, dobrý. Pojď sem. Sedni si u toho. Tak. Arrest. Je to dobrý, máme to, máme tady další bonfire. Ty kreténi nemají tušení. Čili bych řekl, že jsme v pohodě. A teď se klidně můžeme jí proplížit dolů a zkusit to ještě jednou, tentokrát. Ale tak, že budu mít výhodu já. A ne oni. Překvapení, co? Debílci, odsud jste mě nečekali. A už jdou. Připravíme na ně tady pořádný poprask, doslova. Mrdí pojebaný. Že já se na to nevyseru. Ty vole, tohle to je samurajský způsob, jako vážně, bojovat prostě 2v1, vy kreténi. Myslím si, že jste honorable. Očividně ne, na to se tady nehraje. Dobrý no, tak když vy nejste honorable, já taky nemám důvod bejt. Zajbu vás všechny ty vole na paprsky, teda na prskavky. To nemá smysl s nima bojovat, tyhle ty svíně jsou prostě moc silní. No ne, že by byli moc silný, ale jako stíhat deflektovat dva naraz je čilá píčovina. Čirá píčovina. Dvojitej deflekt, ještě neblokovatelnýho. Kurva, já jsem dobrý. No pojď. Tak. OK. No, dámy a pánové, jako rozjebali jsme tady celou věž, nebo no, celou věž, tady ještě čeká další průser za dveřma. V Souls hře vždycky každý dveře jsou další průser, ale já myslím, že tady už jsme asi pro dnešek v pohodě. Tak, co tady máme? Midair Combat Arms, víc těle z těch, jasný. Midair prostetiky, grappling hook, útok, co je tady? Jo, tohle zvyšuje léčení, kurva, tak to chci. A potřebujeme 4 body, to je dost, no. Nightjar Slash, Spinning Leap Attack, to nepotřebuju. Tady je co? Breath of Nature, jo, to zvyšuje posture po probodnutí. Tak je docela dobrý, když bojujete s více nemákama hlavně. Je tady pár pěkných skillů, které ještě chci koupit. Každopádně, dámy a pánové, tohle bylo všechno pro dnešní epizodu. Doufám, že se u Sekiro bavíte tak jako já. Ta hra je vážně dobrá. Není nějak dlouhá, upřímně. Není nějak dlouhá, myslím si, že jakoby dá se stihnout za nějakých 16-20 hodin, což může být oproti klasický Souls hře, kterou hrajete poprvé, rychlejší. Ale zase na druhou stranu, pokud Sekiro je vaše první Souls hra, tak to zdáte tak za 50 hodin, kvůli té čisté frustraci a brutalitě. A nicméně, jo, měli bychom to tak nějak zvládnout profrčet. Stejně teďko v dubnu vlastně nic nevychází, až na konci vychází Days Gone, exkluzivka na PlayStation 4 s českýma titulkama.
tu bych měl dostat o trochu dřív, tu samozřejmě projdeme celou. A takže jako máme teďko v dubnu pohodičku na to, aby jsme si dojeli Devil May Cry, Sekiro a možná ještě nějakou jednohubku, uvidíme. Tak jako tak, děkuju moc, mrkněte určitě do popisku na Instagram a nezapomeňte, že každý z nás je jak trošku hovado, no a nazdar.